Já bych se chtěl taky vyjádřit k jednomu velmi důležitému zákonu, který nějakým způsobem i souvisí se spotřebitelským úvěrem, protože ten, kdo si často bere spotřebitelský úvěr a ve vysoké výši, tak může skončit v insolvenci. Takže já bych se chtěl věnovat novele insolvenčního zákona, která je na programu této schůze, měla být do prvního čtení a zakotuje spoustu užitečných věcí. Ta úprava reaguje na koaliční smlouvu a na programové prohlášení vlády Bohuslava Sobotky, kdy vláda v tom prohlášení vyhlásila, cituji, nesmlouvavý boj proti zneužívání exekucí a neférovým insolvencím. Co to znamená konkrétně, tak mimo to, že insolvenční správci budou pod větším dohledem ministerstva spravedlnosti, ten dohled dneska není nějak zásadní a je v podstatě měkký a v praxi to může znamenat to, že když ministerstvo spravedlnosti sezná, že insolvenční správce se dopustil nějakého závažného pochybení nebo se dopouští pravidelně nějakých pochybení, tak mu může vzít to právo vykonávat funkci insolvenčního správce. Tak další věc je ta, že ještě více se snažíme předcházet takzvaným šikanozním insolvenčním návrhům, to znamená, kdy někdo v rámci konkurenčního boje podá na svého konkurenta insolvenční návrh a potom dochází k vysokým škodám. Tak asi ta nejzásadnější věc z pohledu sociální demokracie je regulace subjektů, které poskytují služby související s odlužením nebo, jak se někdy říká, s osobním bankrotem. Jistě jste to někdy viděli na billboardech nebo reklamu v nějakých časopisech. Existují různé firmy či OSVČ, Insolvence SRO či Josef Novák, poradce v odlužení, kteří deklarují, že vám váš problém, který máte, to znamená, že jste na pokraji insolvence, vyřeší, že za vás podají návrh na odlužení a vyřídí to, že ten návrh bude schválen a insolvenční řízení proběhne v pořádku. Tyto subjekty se za to, že s vámi se píší návrh na odlužení, leckdy řeknou 5 000, leckdy si řeknou 10 000, leckdy si řeknou i 50 000 a z 90% se stává to, že ten návrh je napsán velmi nekvalifikovaně, velmi neprofesionálně a ten soud insolvenční ho většinou odmítne. To znamená, ten člověk, který už takhle nemá peníze, je zadlužený, dá svoje poslední peníze za to, a jak jsem říkal, jsou to leckdy vysoké částky, že společnost mu slíbí, že jeho insolvenční řízení bude v pořádku, z 90%, jak jsem řekl, není. Co my navrhujeme pro to, aby subjekty nemohly dále zneužívat tíživé životní situace a malé informovanosti dlužníků? My chceme, a myslím, že je to velmi zásadní věc, aby tyto placené služby mohly být poskytovány dále výlučně pouze osobami, o jejichž kvalifikaci není důvod pochybovat, to jest za peníze pouze advokáty, notáři nebo insolvenčními správci. Jejich odměna bude zákonem omezená a bude to maximálně 4 000 korun plus DPH. Pokud půjde o odlužení na jmění manželů, tak maximálně 6 000 plus DPH. A nebo jinými osobami, které ovšem budou mít akreditaci ministerstva spravedlnosti a projdou náročnými testy a zkouškami, budou se prokázat, že tomuto odvětví oboru opravdu rozumí a tam bude povinnost poskytovat tyto služby spojené s tím, že za vás napíšou návrh na odlužení, tam bude povinnost poskytovat je bezplatně. Takže to je velmi výrazný posun a jsme toho názoru, že je to spravedlivé, že prostě nelze po člověku, který je na pokraji dluhové pasti nebo už té dluhové pasti a nemá ani korunu, požadovat leckdy 10 000 částky. Další problém, který se toho týká, je to, že tyto takzvané odlužovací společnosti nejsou žádným způsobem odpovědny za to, že s vámi se píší ten nekvalitní návrh na odlužení, který nakonec ten soud neschválí. Oni za to nenesou žádnou odpovědnost. Ministerstvo spravedlnosti a naše vláda navrhuje to, že upravujeme dohled nad těmito společnostmi, kteří dostanou tu akreditaci a samozřejmě pokud budou nějakým způsobem porušovat zákon, tak o tu akreditaci přijdou.
Poslední věc na závěr, ČSSD bude podporovat pozměňovací návrh poslance Sedi, aby mezi těmito akreditovanými osobami byly zařazeny i nevládní organizace, které poskytují takzvané registrované sociální služby. Tyto organizace již dnes zdarma pomáhají sociálně vyloučeným a ohroženým lidem se sepisováním návrhu na oddlužení a tato bezplatná pomoc lidem nouzi je dle našeho názoru velmi žádoucí a v souladu s agendou Ministerstva práce a sociálních věcí.